Milí studenti, v tuto chvíli se budeme věnovat řazení kapacit. Jak asi tušíte, tak kapacity můžeme, podobně jako odpory, řadit buď paralelně nebo sériově. Naším úkolem bude v obou případech určit výslednou kapacitu té dané kombinace. Takže začněme tím, co bude asi pro nás jednodušší, a to bude řazení paralelní. Takže máme tedy paralelní řazení kapacit. A jak už určitě víte, tak slovo paralelně znamená vedle sebe. Takže představme si, že máme obecně n kondenzátorů, n kapacit, a řadíme je tedy takto vedle sebe. Zde máme kapacitu C1, C2 a tak dále, až ta poslední kapacita bude Cn. No a úkol, jak jsme už říkali, je jasný. Máme určit tedy výslednou kapacitu této kombinace, takže C se rovná otazník. No, než se do toho pustíme, tak musíme najít nějakou myšlenku, nějakou ideu tohoto řešení. Jestli si vzpomínáte na paralelní řazení odporů, tak jsme vlastně využívali první Kirchhoffův zákon. V tomto schématu jsme vyznačili uzel a v případě odporu jsme tedy vycházeli z prvního Kirchhoffova zákona. Zkusme tady něco podobného. Opět tu vidíme uzel, takže já zeleně dávám do oválu uzel. Milí studenti, prosím, připomeňte si, co to znamená uzel. Jde o vodivé spojení alespoň tří vodičů, takže toto celé vlastně představuje jeden uzel. Tento zelený ovál je vlastně uzel v elektrickém obvodu. A podívejme se, co se tady teď bude dít. Představme si, že ty kapacity jsou vybité. To znamená, původně na žádném z těchto kondenzátorů není náboj, no a rozhodně nás napadne, že mezi svorkami bude tedy nulové napětí. My ty kapacity začneme nabíjet. A nabíjení kapacit je vlastně určitý děj. Takže nabíjení kapacit je děj a během tohoto děje se dostávají náboje právě na elektrody těchto kondenzátorů. A vidíte, že během tohoto děje se tedy přenáší náboje, čili během tohoto děje poteče vlastně proud obvodem, který ty kapacity bude nabíjet. Jinými slovy, během tohoto děje už se nejedná v pravém slova smyslu o elektrostatiku. Nemůžeme tvrdit, že by náboje byly usazené na deskách kondenzátorů a jejich velikost se neměnila. Při tom nabíjení vlastně tudy prochází proud a tento proud se vlastně rozděluje do jednotlivých kapacit a tento proud, nebo respektive tyto proudy, I1, I2 až IN přináší právě na ty elektrody těch kondenzátorů náboje. Tak, určitě vidíte uzel zde vyznačené proudy a určitě si vzpomenete na první Kirchhoffův zákon. Připomeňme si ho. Algebraický součet proudů v uzlu je nula, to znamená, naše výchozí myšlenka bude opět vycházet z prvního Kirchhoffova zákona. Algebraický součet proudů v uzlu je nula. A když ho přepíšeme pro ten náš uzel, tak vlastně odlišíme proudy přitékající, odtékající, znaménkem všechny sečteme a pak položíme rovny nule. Takže například přitékající proud bude s plusem, odtékající proud s mínusem. Tady se omlouvám, tady by mělo být spíše do N než do K, K je sčítací index.
Takže I přitékal a ty dílčí proudy I1, I2 a tak dále až IN odtékaly. Takže jejich algebraický součet vypadá takto, položíme rovný nule. A odsud asi tušíte, že ten celkový nabíjecí proud I se bude rovnat vlastně součtu proudů I1 plus I2 plus a tak dále až IN. To znamená tedy součtu těch dílčích proudů, které tečou do jednotlivých kapacit. Tak, tady uděláme jednu malou úpravu. Předpokládejme, že ty kapacity by se nabíjely konstantním proudem po určitou dobu. Takže můžeme vynásobit vlastně dobou toho nabíjení a uvědomme si, co teď dostáváme. Vy určitě víte, že součin proudu a času má význam náboje. To znamená, my ten první Kirchhoffův zákon můžeme také přepsat pomocí nábojů. Já už to budu značit jinou barvou, například modrou. A po roznásobení časem tedy dostaneme, že náboj prošlý tím zdrojem je roven součtu náboje na první kapacitě plus náboje na druhé kapacitě plus a tak dále až náboje na nt kapacitě. Milí studenti, toto je vlastně zákon o zachování náboje. Připomeňte si ho. Zákon o zachování náboje. Vlastně první Kirchhoffův zákon, který jsme vykládali na podzim, právě z tohoto zákona o zachování náboje vycházel. My jsme tady udělali trošku opačný postup, my jsme vyšli z prvního Kirchhoffova zákona a vlastně vrátili jsme se k tomu zákonu o zachování náboje. Tak, podívejme se tedy ještě jednou, co to znamená. Znamená to, že náboj, který vlastně dodá tento napájecí zdroj do těchto svorek, se bude rovnat součtu náboje na první kapacitě, náboje na druhé kapacitě až náboje na nt kapacitě. Tak, všimněte si, že kapacity jsou řazeny paralelně. A určitě víte, že paralelní řazení má jednu velmi důležitou vlastnost. Já ji teď budu značit červeně. Při paralelním řazení máme na všech prvkách obvodu stejné napětí. To znamená, v každém okamžiku musí být stejné napětí zdroje, stejné napětí na první kapacitě, stejné napětí na druhé kapacitě a tak dále a tak dále. Už to nebudu tedy odlišovat indexy, pouze všude vyznačím U a tímto říkám, že všechna napětí v tom obvodu, respektive napětí na všech prvkách toho paralelně řazeného obvodu jsou stejná. Samozřejmě byste tady mohli odlišit U1, U2 až UN a pak tedy napsat, že U1 rovná se U2 rovná se a tak dále až UN. A to se rovná společnému napětí U. Takže já už v dalším výkladu budu pracovat vlastně pouze s tímto jediným napětím U. No a když už jsme si tedy připomněli zákon o zachování náboje a připomněli jsme si tu velmi důležitou vlastnost paralelního řazení, tak se můžeme pustit do určování té samotné kapacity. Takže napišme si, co to kapacita je. Kapacita je vlastně definovaná jako poměr náboje akumulovaného tím daným kondenzátorem a napětí mezi svorkami toho kondenzátoru. Takže podobné to bude u těch jednotlivých dílčích kapacit. Toto platí naprosto obecně. A pokud já tedy se budu například bavit o kapacitě C1, tak potom kapacita C1 se bude počítat ale jenom z náboje usazeného na elektrodách kondenzátoru 1. Čili C1 bude Q1 lomeno U. Podobně C2 se bude rovnat Q2 lomeno U. A tak dále, až CN se bude rovnat QN lomeno U.
Ano, čili pokud se vrátím tedy k tomu původnímu schématu, to znamená sem, tak vidíte, že například ta kapacita C1 se nemůže počítat z celkového náboje, to by bylo špatně, ale jenom z toho náboje, který je usazený na elektrodách té kapacity C1. To znamená, C1 se rovná Q1 lomeno U. Tady podotýkám, že ta napětí jsou všude stejná. Tak. Takže v tuto chvíli jsme tedy došli k vyjádření jednotlivých kapacit a určitě uhodneme, že výsledná kapacita C se bude rovnat poměru celkového náboje, který jsme do té soustavy dostali, a napětí. Takže formálně je to vlastně stejné jako ten obecný vzorec, kde ale tady to C má význam výsledné kapacity. To znamená, abych to tedy ještě jednou přiblížil, tak my vlastně nahrazujeme tuto naši složitou soustavu paralelní jediným kondenzátorem C. To znamená, tato celá soustava bude jakoby rovnocená jedinému kondenzátoru C, který při daném napětí U akumuluje tento náboj Q. To znamená, zde bude usazený náboj Q. Tak, pak to C je vlastně výsledná kapacita tohoto uspořádání. No a milí studenti, já si myslím, že tady už je to opravdu jednoduché. Zkusme za to Q dosadit součet těch jednotlivých dílčích nábojů. Čili při vyjadřování toho Q se vraťme o kousek zpátky, vraťme se sem a za to Q dosaďme součet Q1 plus Q2 plus a tak dále až Qn. Takže C se rovná zlomek Q1 plus Q2 plus a tak dále až Qn a dělíme tím napětím U. Tady si určitě všimnete, že můžeme rozdělit na jednotlivé zlomky, čili to se rovná Q1 lomeno U plus Q2 lomeno U plus a tak dále až Qn lomeno U. No ale podívejme se, jaký je význam těchto jednotlivých zlomků. Co to je Q1 lomeno U? To už jsme si někde poznamenali. To je vlastně kapacita C1. Takže sem za to Q1 lomeno U můžeme dosadit, že to je vlastně kapacita C1. Podobně Q2 lomeno U je kapacita C2 a Qn lomeno U je kapacita Cn. A vidíte, milí studenti, že v tuto chvíli jsme už asi opravdu skoro ve finále. Můžeme tvrdit, že výsledná kapacita paralelního spojení je rovná součtu jednotlivých dílčích kapacit. Takže tento poznatek si přepišme ještě jednou, ten bude velmi důležitý. Já ho napíšu červeně. Výsledná kapacita C se rovná při paralelním řazení C1 plus C2 plus a tak dále až Cn. Tak. A toto si prosím, milí studenti, zapamatujte, čili platí pro paralelní řazení kapacit. Tak. A pokud jste si zapamatovali vzorec a pochopili i jeho odvození, tak můžu být spokojený. Děkuji vám za pozornost.